Ahoj všichni, dneska tady máme Anet. Ahoj. Která se přihlásila na víkendové školení Skály, které právě probíhá. My máme za sebou první den, kdy jsme připravovali podklad a já jsem se chtěla zeptat Anet, jaký má z toho prvního dne pocity, jak se jí zatím líbí. Já z toho mám úplně úžasné pocity, naučila jsem se nové věci, které jsem třeba doposud nevěděla a přestože jsem z toho měla původně trošku stres a nervy z toho, že tady budou všichni samý chlapy, tak jsou hrozně milí a když jsem měla takový problém s vrtačkou, tak byli hrozně ochotní mi s tím pomoct, takže to bylo něco, co bylo pro mě takové klíčové, že mě to uklidnilo a říkala jsem si, OK, tak teď si to užiju a takže jsem si to užila, protože to byl pro mě takový hodně relax a strach opadl z toho, neznám cokoliv takového, takže za mě super. Super, tak jo. A je ještě něco, z čeho jsi měla obavy, jako prostě jako žena jít do takového mužského prostředí, nebo tím, že ti chlapi pomáhají, tak je to vlastně úplně v pohodě a není se čeho bát? Tak jak říkám, měla jsem obavy z toho, že tady bude nářadí, které nebudu moc jakoby ovládat nebo obsluhovat, protože jsem ho třeba nepoužila, což se stalo, že jsem ho neznala, ale bylo to naprosto jednoduché, takže nakonec jsem se s tím stejně zžila, takže super. Takže bys doporučila klidně ostatním holkám, ať se toho nebojí a jdou do toho taky. A když budete malé jako já, tak vám přinesou bednu, abyste se stopili. Přesně tak, všechno zařídíme. Ale super, tak nás čeká teďka den číslo 2 a možná zítra zase zhodnotíme, jaký to bylo. Jo? Já se moc těším. Mějte se. Máme tady dneska zase Anet. Ahoj všichni. Máme tady za sebou vlastně druhý den. Dnes nás čeká třetí. Včera se dělalo modelování. Anet si kompletně vymodelovala takhle skálu. A já jsem se jí chtěla zeptat po tom druhém dnu před koncem školení, nebo vlastně v druhé třetině, jak se cítíš, jaký máš z toho dojmy? Jsem unavená. Jsem unavená, ale zároveň vidím, že jsem udělala kus práce, který ještě není dokončený, podle mě. Takže dneska doufám, že barva tomu dodá jiný šmrnc a nějaké to poslední lazení a samozřejmě kladívkování, tady to ještě půjde pokračovat. Takže ještě jsem neskončila, ale jinak jako mě to hrozně baví, takže super. Se těším na finále. No. A jak hodnotíš ten druhý den? Bylo to fyzicky hodně náročný, nebo dalo se to zvládnout? Bylo to... Mě to upřímně včera jakoby bavilo to nahazování. To nahazování, tak jsem se ještě s Dominikem bavila a říkám, tak teď si představ, že tam je někdo, koho bys chtěl nahodit. Takže jsme to pojali takhle trošku i vtipně, ale bylo to jako fajn. S tou hmotou se mi pracovalo moc dobře, takže za mě super. Super, takže teď už jenom dobarvit. Těšíš se? Teď už to jenom dobarvit a já se těším na ten finál a doufám, že to bude podle mojich představ. Super, tak jo, tak my vám pak ukážeme výsledek, Anet, jak to bylo v finále. Díky. Díky. Třetí den máme za sebou, školení je u konce, jaký z toho máš pocity? Je to hotovo. No. Je to hotovo. Je to hotovo, já bohužel jsem perfekcionalista prostě od přírody a najdu na tom tolik věcí, tolik chyb, kterých bych nejradši jako se nedopustila, ale já věřím, že s více zkoušením to bude lepší a lepší, ale jako jsem spokojená, jsem to zvládla tak, jak jsem to zvládla a mám z toho radost. No to věřím, jako je to obrovský výkon, že jo, jak fyzicky prostě to tam nahodit, tak prostě ten obrázek, to tam. Tu skálu si vezmu definitivně. A možná i tuhle skálu, viď? A tuhle skálu si taky vezmu domů. Super, tak jo, hele a doporučila bys to ostatním holkám, kdyby si chtěli zkusit? Jestli někdo rád tvoříte, děláte rukama a baví vás to, tak já si myslím, že tohle je něco pro vás, co vás vyloženě bude bavit. Hele, a můžu se ještě zeptat, co ti na tom přišlo nejtěžší? Co mi na tom přišlo nejtěžší? Upřímně? Nebo nejtrapnější z mého pohledu, když jsem zvolila špatný šrafek do vrtačky. Tak to je maličko, kterou chlapi pomůžou. To byla varianta, kde mi fakt jako chlapi pomohli, takže jsem byla moc ráda a zase jsem se něco naučila. No, tak super. Hele, já myslím, že výsledek je super a že můžeš být spokojená. Moc díky. A děkuji všem, že jsme se tady mohli zkusit i s těma ostatníma tady lidma, co jsem se mohla seznámit, bylo to strašně super. Super. A my děkujeme, že jsi s náma podělila o svoje dojmy po každém dnu. Určitě. Tak jo, díky.